vysvětlení. Je správně. Tak, dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás na pokračování našeho cyklu přednášek inspirované prvním přistáním lidí na měsíci. Tato přednáška je v pořadí čtvrtá a postupně z kosmu a přes atmosféru se stoupíme na pevnou zem a zjistíme, že vůbec není pevná, jak už tam vidíme tu animaci, že Země je v pohybu a že se v něm děje spousta aktivních procesů. A o tom dneska bude dnešní přednáška Země v pohybu. Já mám velkou radost, že té přednášky se ujal náš přední seismolog, vulkanolog, pan doktor Aleš Špičák, který je dlouholetým ředitelem Geofyzikálního ústavu Akademie věd, a předávám mu tímto slovo. Děkuju, dobrý večer. Já jsem byl překvapen, že jsem s tímto tématem byl pozván u příležitosti přistání člověka na měsíci v roce 1969, a když jsme si vyměňovali nějaké ty první informace k tomu, jestli ano a o čem a tak, tak jsem se neuváženě zmínil o tom, jak jsem zažil přistání Apollo na měsíci, takže teď jsem dokonce ještě zas byl před tou přednáškou požádán, abych to tady dal k lepšímu. Tak v tom červenci 1969 jsem byl jako 14-leté dítko na Albeři, na táboře, který spravoval tehdy a dodneška rektorát Univerzity Karlovy. A byl jsem tam v nějakém oddíle takových už těch větších dětí poměrně, ono to tam bylo do 15 let. No a vedoucí nás tenkrát nechali, kdo chtěl, tak jsme mohli zůstat v jídelně, kdo to tam znáte, na malé louce dole, kde byla televize jediná. A tam jsme mohli ve spacákách ležet, protože ono nějak tehdy nebylo úplně jasné, kdy k tomu dojde. A pak jsme byli vzbuzeni vedoucími a sledovali jsme to vystoupení Armstronga na měsíc. Takže já na to mám takovouhle krásnou vzpomínku. V oddíle jsem tenkrát byl s Petrem Malým, což je taky mimochodem tedy profesorem na matematicko-fyzikální fakultě, a ze spoustou lidí, který potom taky v geofyziku, nebo ne ze spoustou, ještě ze dvěma, který potom dokonce se mnou studovali geofyziku. No a potom mám na ten 69. v souvislosti s Apollem ještě takovou vzpomínku, že to bylo jenom asi dva měsíce předtím, než Husák zavřel hranice, a moji rodičové tenkrát mě zodpovědně vyslali do Německa, tehdy západního, na měsíc na výměnu. Napřed tady byl ten můj německý korespondenční partner a pak jsem jel já tam v srpnu. No a ve Stuttgartu, ono to bylo, oni bydleli v malém městě Kalf ve Schwarzwaldu, kousek od Stuttgartu, a ve Stuttgartu byla tehdy nějaká opravdu velká výstava technologických novinek, takže jsem tam prvně viděl barevnou televizi v chodu, ale taky tam právě byl takový koutek těch vesmírných kroků lidstva a byl tam model toho přistávacího modulu, takže pro mě to léto 69 z tohoto pohledu bylo významné. A to, o čem já tady dneska budu mluvit, to znamená o teorii deskové tektoniky, tak to oslavilo 50 let o rok dřív. V loni to bylo 50 let od takového krátkého období, kdy bylo opublikováno v těch nejlepších zemědělských časopisech několik článků, které definitivně ta jednotlivá pozorování spojily, vysvětlili a přesvědčili vlastně veškerou geovědní veřejnost po celém světě o relevanci té hypotézy deskové tektoniky. Ona je pro vědy o Zemi strašně významná, protože se zabývá litosférou, to je ta nejsvrchnější pevná vrstva zemského tělesa, která je asi 100 kilometrů mocná, a teorie litosférických desek popisuje, jak ta litosféra je složena z několika obrovských horninových bloků, jak se tyto bloky vůči sobě pohybují, co je příčinou těch pohybů, co se děje na rozhraní těch litosférických desek
a tak dále. A pro nás je to důležité proto, protože my vlastně na horní vrstvě, na povrchu té litosféry všichni bydlíme a žijeme a všechny procesy, které vyplývají z toho dramatického vzájemného pohybu litosférických desek, tak respektive některé ty procesy mají pro nás zásadní význam, speciálně pro některé oblasti na Zemi. Takže pro vědy o Zemi my vždycky říkáme, že to je pro nás něco jako pro fyziky Einsteinova teorie nebo pro biology objevení genetiky a molekuly DNA, čili naprosto zásadní věc, ke které v podstatě všechna svá pozorování vztahujeme, jestli jsou v souladu, nejsou v souladu. A když nejsou v souladu, tak to je vůbec to nejzajímavější, protože když se snažíte přijít na to, v čem ty rozpory spočívají, tak to zpravidla vždycky ten problém, respektive to jeho řešení, posune někam dál. Já jsem se rozhodl tomu dát následující strukturu. Nejdříve ukážu, jak vlastně se v historii vyvíjelo to, co nakonec vyústilo v teorii deskové tektoniky, a ono současně to bude ukazovat na ty jednotlivé stavební kameny, které vlastně postupně se tady objevovaly, zůstávaly v platnosti a přibývaly k nim ty další, popřípadě se nějak ty věci upřesňovaly. Potom se podíváme na to, jaké je současné uspořádání těch litosférických desek, jak se vzájemně pohybují, jak rychle, kde a jak. A jakým způsobem to právě zásadně ovlivňuje to, co se na zemském povrchu děje, co můžeme pozorovat. Především morfologii terénu, včetně té v Českém masívu, jak uvidíme na konci, v České republice. Dále, jak to ovlivňuje velikost a charakter zemětřesné činnosti a charakter sopečné činnosti. Potom budu muset přiznat i to, že my na povrchu pozorujeme také některé procesy, které desková tektonika nemá na svědomí, ale bude asi dobré to připomenout, protože některé z nich, speciálně ty, které vyvolávají sopečnou činnost jiného typu, někteří z vás možná taková místa navštívili a bude dobré si v tom udělat jasno. Konečně se podíváme na nějaké metody, které se vyvinuly později, než byla v roce 1968 definitivně doformulována ta hypotéza, a ty metody zase posouvají naše detailní poznání těch geologických procesů dále. Český masív je velmi nevhodným terénem pro poznávání teorie deskové tektoniky. Tady by z toho geologického prostředí zřejmě nikdy nikdo nebyl schopen ji vymyslet a odvodit, ale když už potom víme, jak funguje a známe ty lokality, které jsou dnes středem zájmu geověd, tak můžeme ty naše znalosti aplikovat a zjišťujeme, že desková tektonika Český masív skutečně sformovala. No a konečně na předposledním místě bude pár slov o tom, jak vlastně desková tektonika vznikla, asi, kdy to asi bylo. A konečně se pokusíme podívat, já jsem vlastně se ani nezeptal a nevyzkoušel, jestli tady máme připojení internetový. To bychom měli mít. Wi-Fi tady je a jo. Možná byste mohli připojit nějakým kabelem. Tak uvidíme, no. Když k tomu dojdu, tak to tam najdu někde, snad ještě uvidíme, až se na to dostanu. Tak začneme tedy těmi stavebními kameny. Tak je to zcela neuvěřitelné, ale první ten stavební kámen položil Abraham Ortelius, což byl velmi významný kartograf, a všimněte si, jak nádherné mapy na konci, v druhé polovině 16. století dával dohromady a publikoval. Ale on si také povšiml, když ty mapy sestavoval, že jednotlivé nebo některé části, některé ty okraje některých těch kontinentů
jsou takovou jako negací zase těch druhých okrajů a měl za to už tehdy, že Afrika s Evropou v dřívější době nějakým způsobem museli být pohromadě. Čili on se domníval, že tam došlo k nějakým katastrofickým jevům, které ty kontinenty oddělily, ale skutečně v roce 1596 přišel jako první s tou představou, že muselo k nějakému oddělení těch kontinentů dojít. Potom to trvalo hodně dlouho, až do poloviny 19. století, než se to poznání nějakým zásadním způsobem posunulo dál. A byl to francouzský geograf Antonio Snyder de Pellegrini, který vlastně potvrdil tuto představu tím, že na různých kontinentech nalezl rostlinné zbytky, paleontologické nálezy rostlinného původu, které si byly naprosto podobné a jediný způsob, jak on si vysvětloval to, že se mohou vyskytovat tak obrovské vzdálenosti od sebe, je to, že se ty kontinenty musely posunout z nějaké původní pozice, jak vidíte, kdy on se domníval, tedy, že byly takto pospolu a potom nějakým způsobem se posunuli do té pozice v té polovině 19. století, která mimochodem je skoro stejná jako dneska. No a potom je to ten nejslavnější, vlastně ta nejslavnější osobnost té historie vývoje nebo té přípravy teorie deskové tektoniky, kterou to jméno si myslím, že každý z vás zná, byl to Alfred Wegener, který zase přispěl dalšími pozorováními. Jedním z nich bylo to, že nalezl sedimenty určitého původu, o kterých bylo nepochybné, že vznikaly v nějakém mrazivém prostředí, tak je nalezl v Africe. Jo, čili to samozřejmě absolutně nehraje, protože vy nemůžete prostě v Africe mít sediment, který je arktický bez toho, aniž byste tam nějak ten terén posunul. Naopak uhelné sloje, které ke svému vzniku vyžadují úplně jiné podnebí, než je to v těch polárních oblastech, tak byly nalezeny v Antarktidě. No a potom on pokračoval v té práci paleontologické a vytipoval několik zón, pomocí kterých vlastně dal dohromady ty kontinenty tak, jak mu to vlastně ta paleontologie velela. Slabinou té jeho teorie, kvůli které nebyla přijata, bylo to, že on nebyl schopen fyzikálně vysvětlit, jakým způsobem se ty kontinenty mohly posouvat. On se domníval, že to má na svědomí rotace zemského tělesa, která je schopna posouvat kontinentální kůrou po oceánské kůře. A to byl důvod, proč ta jeho teorie nebyla široce přijata geovědní komunitou a on se vlastně takovou tou hlavní figurou budování té teorie stal až mnohem později. Došla ta jeho představa uznání a ty jeho vlastně důkazy, které do dneška jsou zcela relevantní. Zásadním pokračovatelem v tom vývoji té hypotézy a v nějakému tomu porozumění kontinentálního driftu byl Arthur Holmes, britský fyzik a geolog, který jako hlavní sílu navrhl konvekční proudy v zemském plášti. A ty podle něho mají rozpohybovat litosféru a na astenosféře unášet ty litosférické desky. Čili toto byla představa Artura Holmese a ta měla za následek, protože ta už fyzikálně byla obhajitelná, tak ta měla vlastně za následek přijetí těch Wegenerovských představ. Tady se můžeme podívat na to, jestli to poběží, Tak já to když tak potom zkusím později, až skončím. Tohle je jednoduchý experiment, který můžete studentům ukázat, kdy máme v kádince olej, zahříváme ji ze spoda svíčkou a na dně je nastrouhaný grafit a ten velmi efektně vytváří
ty konvekční proudy, kde to proudění je způsobeno vlastně tím gradientem tepelným mezi tou spodní částí a tou chladnější vrchní částí. No a co bylo ovšem zcela nejzásadnější, a to už se blížíme k těm 60. letům, a to byl obrovský technologický rozvoj, který měla za následek druhá světová válka. Rozvoj vlastně zcela zásadní ve Spojených státech, rozvoj pozorování mořského dna, který byl důležitý pro různé navigační a tak dále účely ve válce, tak pokračoval i koncem 40. a v 50. letech. A vlastně poprvé bylo jednak vymapováno oceánské dno, o něm se předtím toho mnoho nevědělo, a systematicky bylo vymapováno až tehdy. Bylo určeno stáří vulkanických hornin v různých pozicích na tom dně, což technologicky taky nebylo jednoduché to z toho dna sebrat. A konečně byly zjišťovány také fyzikální vlastnosti těch hornin ze dna a ukázaly se tam zajímavé geofyzikální vlastnosti. Toho všeho se hlavně jako hlavní koordinátor ujal Harry Hess, který je teda jednou z nejvýznamnějších postav geofyziky, geologie těch 50. let. A on byl právě autorem mapy nebo spoluautorem mapy oceánského dna, která tady je v jednom z, tedy z pozdějších vydání. A už z té mapy je zřejmá symetrie oceánského dna na jednu i na druhou stranu od středooceánských hřbetů, což je vlastně první taková jako narážka na to, že jestliže je někde symetrie, tak tam patrně je nějaký proces, který na obě strany mi funguje stejným způsobem od toho oceánského hřbetu. Konečně druhý výsledek těch pozorování týmu okolo něho, ten souvisel s určením stáří oceánského dna. No a tady vidíte, jak to stáří od nejmladších hornin podél toho hřbetu, které jsou recentní, na obě strany symetricky roste. Až do nějakých 180 milionů let, k tomu se ještě ke konci té přednášky vrátím, což je vlastně největší stáří, to jsou nejstarší horniny oceánského dna, které můžete odebrat na Zemi. No a to třetí zásadní pozorování byly magnetické vlastnosti těch hornin. A když byly analyzovány horniny v různé vzdálenosti od toho středooceánského hřbetu, tak se ukázalo, že se tam nacházejí v pruzích, kde v každém tom sousedním pruhu se nacházejí horniny, které mají opačnou orientaci magnetických částic. Je to tím, že magnetické pole Země se přibližně každých 100 000 let přepóluje a horniny magmatické, které v sobě obsahují v tom plastickém nebo tekutém stádiu nějaké magnetické minerály, tak ty magnetické minerály se v tom magnetickém poli Země, než v procesu toho tuhnutí, nasměrují tak, jak je to magnetické pole orientováno. A v momentě, kdy se, nebo ne v momentě, ale po nějakém období, kdy se to pole přemění, má zcela opačnou orientaci, tak to potom lze snadno z těch pozorování laboratorních zjistit a lze to zpětně takto vymapovat. Takže toto byla zásadní pozorování, která byla interpretována tak, že dochází uprostřed oceánů k rozpínání oceánského dna, vzniká tady nová oceánská kůra, nová oceánská litosféra a ta se potom odsouvá na obě strany. Samozřejmě zásadní bylo nějakým způsobem vyřešit zákon zachování hmoty. Kdybychom to takhle nechali bez toho, aniž bychom tu litosféru zase někde jinde do toho tělesa zemského dostávali zpátky, tak by se nám zemské těleso muselo neustále zvětšovat. Ale nic takového jednak nebylo pozorováno, čili k tomu do páru se objevila, respektive k tomu rozpínání a vzniku té litosféry jako místu, kde vlastně nová hmota vzniká,
nová litosféra, tak naopak tady byly vytipovány zóny, kde se litosféra dostává zpátky do pláště, čili dochází tady k recyklaci té litosféry. No a teďko nám to tady teda bohužel nepůjde, asi. Tak asi se na to teda podíváme až potom. Mám, no. No nic, já s tím nechci zdržovat, já jsem si tady připravil záložní obrázek, kdyby to nefungovalo. A sice, že teda zásadním kamenem stavebním potom byly údaje ze seismologie a z vulkanologie, kdy v té době už bylo dostatek pozorování k dispozici o rozložení ohnisek zemětřesení, respektive tedy tady vidíme jejich epicentra na té horní mapě. A je z toho zcela zřejmé, že zemětřesení je evidentně exkluzivní proces, který se nevyskytuje nějakým náhodným způsobem v horninách zemské kůry, ale respektuje velmi úzké zóny a jsou to přesně ty zóny, které oddělují od sebe jednotlivé horninové bloky. A krásně ty jednotlivé horninové bloky to rozložení zemětřesení mapuje. Tady vidíte, jak se zemětřesná činnost, jak je spojena s formováním litosféry na středoatlantském hřbetu. Tady vidíme velmi komplikovanou seismickou aktivitu na kolizi afrického kontinentu a evropské části euroasijské desky. No a potom nejvíce se toho odehrává na okrajích Pacifiku, to samo sebou je známá věc, je tady krásně vymapována filipínská deska, sunský výběžek euroasijské desky a potom výrazná seismicita související s historií kolize indického subkontinentu a Asie. A na tom spodním obrázku vidíte, jak velmi podobně nám ty úzké zóny mapuje rozložení aktivních sopek. Aktivních sopek je na zemském povrchu asi něco přes 1000. Za aktivní se považuje ten vulkán, který byl doložitelně aktivní v posledních přibližně 10 000 let. A jak říkám, je jich něco přes 1000. Těch, které jsou aktivní v tuto chvíli, tak je ovšem samozřejmě podstatně méně, těch je řekněme 50. No a tady vidíte krásně, jak jde ruku v ruce pozorování vulkanologické a pozorování seismologické. Čili měli jsme tady už spoustu argumentů pro to, abychom mohli sestavit mapu těch hlavních litosférických desek, kdy dobře víme, kde ta jejich rozhraní se nacházejí. Z toho, co jsem tady ukazoval, a ta mapa vypadá takto. Opět musím ještě jednou zdůraznit, že toto vše se týká pouze té nejsvrchnější vrstvy zemského tělesa litosféry, která má mocnost přibližně 100 km, obsahuje zemskou kůru a část svrchního pláště. Čili takhle to rozložení těch litosférických desek vypadá. Ono je to vždycky sporné, kolik jich je, protože každá pak má nějaké menší desky, ale těch zásadních desek mezi ně bývá zpravidla považováno 12 těch hlavních horninových bloků. No a tady vidíme, jakým způsobem se vůči sobě pohybují. Ta pozorování jsou naprosto nesporná, máme dneska k dispozici
vlastně stovky, tisíce z permanentních stanic GPS, čili to, jakým způsobem ty pohyby probíhají, v jakém směru a jak jsou veliké, je naprosto, naprosto zřejmé. A vidíme tady také, ty, kde ty šipky jsou největší, tak tam pozorujeme ty nejdramatičtější procesy. Například tyto velké šipky pohybu, velmi rychlého pohybu indoaustralské desky k Indonésii, tak ten pohyb má rychlost necelých 10 cm za rok a mimo jiné měl za následek ničivé zemětřesení u Sumatry v roce 2004. Tyto velké šipky, které mi směřují východ pacifické desky proti Jižní Americe, tak tady ten pohyb má rychlost asi 7 až 8 cm za rok a byl příčinou zemětřesení v Chile v roce 1960, vůbec nejsilnějšího zemětřesení v historii, kdy máme nespochybnitelnou evidenci o síle těch zemětřesení, to je posledních asi 120-130 let. A konečně šipky směřující k Japonsku, opět obrovská rychlost západní části, respektive té litosféry západní části Pacifiku, která směřuje k Indickému oceánu. Je to také nejstarší oceánská litosféra na světě a tento pohyb měl za následek mimo jiné to ničivé zemětřesení a tsunami v roce 2011. Ty pohyby, které tady jsou naznačeny, jsou pohyby horizontální. My jsme schopni měřit ty pohyby vertikální, ale ty nemají v současné době žádný prakticky vliv na seismickou činnost. Jsou asi o řád menší, největší pohyby, nejrychlejší pohyby, k těm dochází na severu a na jihu celé zeměkoule a jsou to důsledky izostatického vyrovnání po stahování ledovců. Jejich rychlost je velikosti asi 1 cm za rok, těch nejrychlejších, ale na rozdíl od těchto pohybů, kde vidíme velké kontrasty, vlastně, že se vždycky něco pohybuje vůči něčemu podle velmi jasného úzkého rozhraní, tak u těch vertikálních pohybů nic takového není. Tam není to, že by se jedna část litosféry posouvala nahoru nebo dolů oproti nějaké jiné části, ale je to velmi, velmi plavný pohyb, respektive velmi, velmi plavná změna třeba od nulového pohybu tady u nás do toho centimetrového ve Skandinávii. No a tohle to je ten obraz procesů, který popisuje teorie deskové tektoniky. Čili jednak je to proces, kdy horký materiál se dostává směrem vzhůru a dochází k rozpínání oceánského dna rychlostí několika centimetrů, 2-3 centimetrů za rok. A tady mi vzniká tedy nová oceánská litosféra. Místa, kde naopak se ta litosféra recykluje do zemského pláště, tak to jsou místa, kde ten pohyb je zbíhavý, těch litosférických desek, konvergentní a ty litosférické desky sousedící mají více možností, jak to řešit v závislosti na tom, jaké jsou fyzikální vlastnosti těch horninových bloků, které se tam střetávají. Tady máme zobrazenou situaci, kdy oceánská litosféra, která má větší hustotu než litosféra kontinentální, tak se díky té větší hustotě pod tou kontinentální litosféru podsouvá. A to má několik důsledků. Jednak, jak uvidíme dále, bohatou zemětřesnou činnost na tom kontaktu. Ta rychlost tady bývá až třeba 10 cm za rok. No a potom je tady vznik magmat, který se naprosto liší, ta magmata, svým chemickým složením od magmat, která vystupují z pláště. O tom si také povíme víc. Potom tady máme, to tady není naznačeno, ale v případě, že se mi střetnou litosféry kontinentální, k čemuž dochází tehdy, když veškerá ta oceánská litosféra už je odsubdukovaná. Stalo se to třeba, když se Indie za posledních 70 milionů let blížila směrem na sever k Asii, tak postupně
ten oceán mezi nimi subdukoval tak dlouho, až už tam žádný nebyl a došlo ke kolizi dvou kontinentálních litosfér, kdy ani jedna ta litosféra se vlastně nezasunula pod tu protilehlou a dochází tam k takzvané kolizi, která má velmi komplikovaný průběh a také při ní samozřejmě dochází k velmi bohaté seismické činnosti. No potom je tady vidět proces rozpínání kontinentu, který je docela exkluzivní, nebývá tak častý, ale nás se zrovna tady týkala ta nejmladší sopečná činnost v Českém masívu právě vznikala tímto způsobem. No a konečně je tady takový specifický typ vulkanismu, který se ovšem deskové tektonice vymyká, ten jeho původ, a já se k němu dostanu až za chvilku. Tak nyní ještě na závěr toho úvodního bloku o vývoji té teorie a o tom, jakým způsobem ona popisuje to, co se na povrchu Země děje, tak chci tady zmínit jednu podstatnou věc, a to zmínit tady jmenovitě ty hlavní čtyři instituce, které v 60. letech ten jejich intenzivní výzkum vlastně umožnil tu teorii definitivně sestavit a vyargumentovat. A je, myslím, asi dobré připomenout, že asi kdyby tenkrát tyhle instituce fungovaly grantovým systémem, tak by zřejmě tak rychle tu deskovou tektoniku nesargumentovali a nedali ji dohromady. Oni měli jasnou strategii, měli na to prostředky. Samozřejmě zásadní bylo to, že měli skvělé geology a geofyziky ve svých týmech, ale zásadní bylo to, že se prostě mohli systematicky věnovat tomu, co ty hlavní osobnosti tam považovali za nutné. A nebylo to drobeno nějakými krátkodobými projekty, které sice dávají velkou svobodu těm členům toho týmu, ale mohou vést k roztříštěnosti toho zacílení. No a potom jsem tady zmínil tři zásadní publikace, ono zásadních asi by šlo zmínit klidně 10 nebo třeba 50, ale zajímavé tady mimo jiné je, že všechny byly opublikovány právě v tom krátkém období několika měsíců v roce 1968, kdy skutečně ti hlavní tvůrci té teorie se předháněli na konferencích, které já jsem samozřejmě nezažil, mě bylo 13 tehdy, ale tenkrát to mělo obrovskou dynamiku. Tato záležitost byla to hlavní témata těch velkých geovědních konferencí a musel to být prostě zlatý čas, kdy se to tedy podařilo prosadit, ale hlavně, jak říkám, vyargumentovat. No a teď se tedy podíváme detailně na jednotlivé zóny střetávání těch sousedních litosferických desek. Když uvážíme, že jsou to vlastně nějaké takové protáhlé kostky, bloky, tak těch možností, jak s nimi hýbat, nemáme mnoho. Máme v zásadě tři hlavní. Jednak ty bloky oddalujeme, potom je naopak přibližujeme, anebo s nimi posouváme horizontálně podle nějakého jejich rozhraní, řekněme z pravidla, jak víme potom z pozorování svislého. Ano a potom to můžeme nějakým způsobem už samozřejmě nakombinovat, ale už nic jiného s tím nenaděláme. A takhle to také mezi těmi deskami litosferickými probíhá a každé to rozhraní, divergentní neboli rozbíhavé, konvergentní neboli zbíhavé a transformní, sebou nese určité předpoklady pro charakter a velikost zemětřesné činnosti, pro charakter a řekněme sociální společenskou nebezpečnost sopečné činnosti a potom pro morfologii zemského povrchu, kterou obdivujeme jako turisté anebo u které je nám žíti. Takže vezmeme to postupně. Tady vidíte, jaká je morfologie terénu toho středooceánského hřbetu. Už jsme to tam viděli z větší dálky. Tadyhle ještě vidět tato zóna v detailu, jak vypadá seismická aktivita, která je tady krásně tedy navázaná na ty dislokace, které se tam v důsledku toho rozvírání a vzniku nové litosféry objevují. Tady vidíte tedy Afriku a Jižní Ameriku, čili tady se to odehrává mezi nimi. Ten rozbíhavý pohyb má rychlost asi 3,5 cm, čili
od doby, kdy Kolumbus přistál u Ameriky, tak jsme se od ní vzdálili, jestli jsem to dobře spočítal, ale možná ne, možná to radši někdo přepočítejte, asi o 14 metrů. Čili moc rychle to tedy neběží z našeho pohledu, ale ve skutečnosti ta rychlost je veliká. No a vidíte, že ta morfologie je velmi dramatická, že kromě té struktury, která je dána tím vlastně výzdvihem, toho povrchu, který vlastně vyzdvihuje ten teplý materiál, který se tady tlačí vzhůru, tak mi tady vzniká taková trhlina, které říkáme rift, taková údolní struktura. Po jejich stranách jsou právě hřbety a ty potom klesají směrem dolů. A protože ta rychlost toho rozpínání není všude stejná, ten proces není homogenní toho výstupu toho materiálu, tak ta litosféra to kompenzuje tím, že se trhá transformními zlomy, které, jak vidíte, jsou tedy velmi, velmi výrazné a podle nich jsou ty jednotlivé segmenty různě posunuté. Zemětřesná činnost vzniká jak na těch riftových strukturách, to potom bývají zemětřesení poklesová. Mimochodem, já jsem uvažoval o tom, že bych sem zařadil část věnovanou takzvaným mechanismům zemětřesení, což je jeden z důležitých parametrů, který popisuje zemětřesení a on nám říká, a jsme schopni to zjistit ze seismických vln, on nám říká, k jakému pohybu při tom zemětřesení došlo. Takže my se z těch seismických vln nedovíme jenom, kde bylo, jak bylo silné, ale také, jestli ten zlom, na kterém k němu došlo, byl orientován tak či onak a jestli při tom skluzu došlo k násunu nebo k poklesu. Ale autoritou tady v tom sále na to je tady pan profesor Zahradník a myslím, že by stálo za to, kdyby někdy celá ta přednáška byla věnována těm mechanismům, protože to je naprosto senzační téma, které nakonec dneska už má i aplikace v průmyslu, protože už jsme schopni, nebo já ne tedy, ale oni, jsou schopni určovat mechanismy u velmi drobných zemětřesení a jsou tedy schopni vlastně sledovat, jak fungují naftové rezervoáry, co se tam prostě děje a tak dále. Čili je to fascinující téma. No a pak k zemětřesením dochází i na těchto trhlinách. Jsou to zemětřesení jiného charakteru, jsou to ta, která, o kterých budu mluvit za chvíli, na těch transformních zlomech, které jsou svislé. A výhodou všeho, co se tady děje, jo, mimochodem vzniká tady asi 65% veškerého magmatu na světě. Takže pokud máte ze sdělovacích prostředků, nebo máme dojem, že jediný, co se vlastně, když se magma dostane na povrch, je, když vybouchne nějaká sopka na kontinentu, tak to tak vůbec není. Je to zkresleno tím, že tady ta sopečná činnost vlastně nikoho nezajímá, nikoho neohrožuje. Zrovna tak ta zemětřesení tady také nebývají fatální, jsou ta nejsilnější, myslím, že nedosahují ani 7, nespůsobují zpravidla díky svému charakteru vlny tsunami a jsou daleko od jakýchkoliv aglomerací civilizačních, čili to jsou všechno předpoklady pro to, aby jsme se tady těch oblastí nemuseli bát. Naopak, velmi dramatická, úplně jiná je morfologie na těch konvergentních okrajích. Tam ten kontakt té subdukující oceánské litosféry s tou kontinentální způsobuje fascinující fenomén hlubokomorských příkopů, které jsou vlastně podél všech těch subdukčních zón. Jsou to vlastně takové lineární útvary obrovské délky mnoha tisíc kilometrů. No a naopak nad nimi vyrůstají pohoří, jako jsou třeba Andy, a toto všechno je právě v důsledku tohoto procesu uvnitř těch subdukčních zón. Úplně jiný proces a jiná morfologie nastává v Mariánském oblouku, což je jižně od Japonska, kde, a to je zcela unikátní, se nám oceánská litosféra zasouvá pod jinou oceánskou litosféru. Taky by bylo zajímavé
bádat nad tím, jak k tomu tady vůbec došlo, ale na to tady není čas. Má se za to, že tady došlo k nějakým změnám před asi 45 miliony let v této oblasti. Někde tady jsou Filipíny a tady se teda jedna oceánská deska podsouvá po druhou a vidíte, že ta morfologie je zásadně odlišná. Je tady sice hlubokomorský příkop, ale co je tady fascinující, je oblouk jednotlivých zpravidla podmořských vulkánů, jenom některé z nich jsou dostatečně objemné na to, aby vlastně ten materiál vystoupal nad zemský povrch. A vidíte teda tady opravdu tu neuvěřitelnou pravidelnost toho procesu. Co já jsem si nikdy nevšiml, že by někde bylo pořádně zdůvodněno v nějaké encyklopedii o vulkánech, kterými se taky tedy zabývám, je to, že proč ty vulkány jsou tak zhruba těch 70 kilometrů od sebe. Jo? Tam musí být nějaký proces, který to magma sbírá, protože když si představíte tu subdukující desku, tak vy byste vlastně měli očekávat, jak jsem tam ukazoval, jak to magma tam někde v plášti nad ní vzniká, ještě se na to podíváme v detailu, tak my bychom vlastně měli očekávat, že tam bude nějaká taky lineární zóna, jako je ten lineární hlubokomorský příkop, ale jsou tam zřejmě nějaké dráhy, nějaká tektonická predispozice, která mi ten výstup magmatu fokusuje do těch jednotlivých míst a potom tam bývají zase ještě takové zóny, kde třeba je tam 300-kilometrová proluka, kde žádná sopka není. Čili je tady při vší té logice té teorie a jednoduchosti, tak jenom upozorňuje na to, že je tady řada věcí, které prostě jednoduché nejsou a které vlastně jsou obtížně vysvětlitelné. Čili úplně jiná morfologie konvergentních okrajů. No a tady vidíte, jo, to je na tom dalším obrázku, tady vidíte teda rozdíly vlastně v tom vzájemném pohybu těch desek a je vlastně celkem logické, že když budete pohybovat těmi bloky takto od sebe, takže tady nevygenerujete nějaká silná zemětřesení. Zatímco když budete tlačit jeden přes druhý, jako k tomu dochází v subdukčních zónách, tak ta zemětřesení budou silnější. A tak tomu také je. A právě tady v těchto místech, v hloubkách kolem 40 kilometrů, dochází k těm vůbec, nebo došlo v historii, a tudíž máme za to, že to tak prostě, že je to pravidlem, tak tady došlo k těm čtyřem nejsilnějším devítkám magnitudo 9 zemětřesení za posledních 100 let a všechny měly společné vlastnosti, měly společný tento mechanismus, tedy ten přesmykový, všechny generovaly vlny tsunami, protože tato zóna, ta hloubka 40 km v té subdukující desce, tam ta deska ještě není pod kontinentem, čili zvedá oceánské dno a je to tedy nesmírně rizikový proces, ta subdukce. No a co se týče magmat, tak tady vidíte, že vycházejí z pláště. Tady ta magmata vznikají tím způsobem, že voda, která se s tou subdukující deskou v sedimentech dostává do těch velkých hloubek, tak někde v hloubce zhruba 100 kilometrů, což trvá u těch nejrychlejších subdukcí, řekněme 1,2 milionu roku, tak se tady začne z důvodu vysokého tlaku a teploty uvolňovat a začne ovlivňovat horniny plášťové, dochází k jejich natavení. Ta tavenina má nižší hustotu než ten okolní plášť a dostává se vzhůru. Tudíž ten proces je úplně jiný. Ještě v něm hraje roli ta kontinentální litosféra nad tou subdukcí, zatímco tady mi hraje pouze zemský plášť. Takže magmata mají různé chemické složení. Ten zásadní rozdíl je v množství kysličníku křemičitého SiO2. Vidíte, že ten obsah je opravdu velmi rozdílný v těch magmatech divergentních, kde ho je málo, a v těch magmatech konvergentních. A to má zcela fatální důsledky, protože to ovlivňuje viskozitu těch magmat. Toto je vulkán Nyiragongo v Kongu. To je oblast, která leží v divergentní tektonice ve východní Africe. Tady dochází k rozpínání, k oddalování východu Afriky od toho velkého zbytku a za několik milionů let s velkou pravděpodobností tam budeme pozorovat něco podobného, jako je Rudé moře, čili dojde k oddělení té východní části. A
Tudíž to magma tady vystupuje ze zemského pláště bez nějakých problémů a bez nějakých velkých kontaktů s kontinentální litosférou a to magma má málo SiO2 a má malou viskozitu. Dobře teče, takže všimněte si, jak tady ten turista může z toho stanu, tady si vyšel takhle večer a pozoruje krásně to lávové moře. A v podstatě se mu nemůže nic stát, protože kdyby to magma začalo stoupat, no tak on to zbalí a odejde. A nebo když to tady prská trošku, tak málo, protože bubliny, které jsou vždycky plyny součástí magmatu, tak se z toho málo viskózního magmatu, hodně tekutého, velmi snadno dostávají ven. Čili je to vulkanismus, který je společensky velmi přijatelný, ne, že by nemohl způsobit ekonomické škody, tento vulkán někdy v 90. letech se dostal do takové aktivní fáze, kdy to magma přeteklo ten okraj a zaplavilo část půlmilionového města Goma na úpatí toho vulkánu, ale ten proces celý trval několik týdnů, takže všichni stačili tu zónu, kde bylo jasné, že ty lávové proudy potečou, tak ji bez problémů stačili vyklidit a došlo jenom ke škodám na infrastruktuře a na majetku. Ale úplně jiné je to na těch konvergentních okrajích, kde to magma má velkou viskozitu. A že ta viskozita je velká, to už vidíte z toho, jak ty sopky vypadají. A oni takhle vypadají všude. To je taky hrozně pěkný na té teorii diskové tektoniky, že je úplně jedno, jestli jste na Kamčatce, kde je konvergentní okraj ze subdukcí, nebo v Japonsku, kde je stejný okraj ze subdukcí, nebo v Altiplánu, v Chile. Všechny ty sopky vypadají stejně. Jsou velmi strmé a je to právě částečně tím, že magma, které se na vrcholu tím kráterem dostane vzhůru, tak ono neteče. Tady vidíte obrovskou hmotu magmatu na vrcholu vulkánu Kelut na Jávě, ještě k tomu vyfocenou večer, a ta magmata prakticky netečou vůbec. Ne, že tečou špatně, ale netečou vůbec. A to má dva neblahé důsledky. Když se nahromadí na tom strmém vrcholu množství, které někdy bývá opravdu obrovské, může to být až několik krychlových kilometrů materiálu, tak v určitý moment se tady vlastně vůbec už ten materiál neudrží a zřítí se po těch svazích. Dochází k takzvaným pyroklastickým proudům, kde tady vidíte, jak to potom vypadá. Ta hmota se řítí dolů rychlostí několik set kilometrů v hodině. A navíc další problém je ten, že to magma, které se tam třeba buduje několik let, tak uvnitř vydrží stále velmi horké, protože se tam ono to různě na povrchu vychladne, ale právě ta slupka je velmi jaksi dobrým izolantem. A problém tady je, že ještě před tím mechanickým řícením té laviny u některých těch pyroklastických proudů dochází k lavině horkých plynů, někdy ještě toxických, které se mohou dostat o několik i desítek kilometrů dál než ten vlastní materiál. A tohle třeba se stalo na sopce Mont Pelé v roce 1902 na Martiniku a zabilo to 30 tisíc lidí, aniž by se ten materiál vůbec k tomu městu dostal. No a druhý neblahý důsledek viskozity magmatu je ten, že magma totiž nerovná se roztavená hornina. Magma je směs roztavené horniny nebo natavené horniny a plynů. Těch plynů je tam objemově hodně, 20-30%. A když se magma blíží k zemskému povrchu, tak se neustále zmenšuje ten tlak té vrstvy hornin nad ním. Čím je blíž, tak je menší. A pokud to magma není viskózní, tak se ty bubliny z něho uvolňují postupně, ale pokud viskózní je, tak se tak jako nanejvýš propojují a k jejich uvolnění dojde najednou, když už to magma je těsně pod povrchem několik set metrů. No a potom dojde k takovýmto obrovským explozivním erupcím. U těch nejsilnějších se může dostat materiál až do výšky 30-40 kilometrů. A ty největší erupce, které naštěstí známe jenom z geologických pozorování, došlo k nim před mnoha tisíci nebo deseti tisíci let, tak ty potom pochopitelně mají klimatické následky pro celou planetu, ale o tom se tady taky nechci nějak detailně zmiňovat.
No a co se týče seismické aktivity, tak o ty už jsme chvíli mluvili. No a při vší úctě těch, kteří studují divergentní okraje nebo ty transformní zlomy, tak nemůžu si pomoct, ale nejzajímavější zemětřesení, nejsilnější a nejpestřejší seismická aktivita je na těch konvergentních okrajích. A tady vidíte řez podle takovéhoto profilu do hloubky 700 km a vidíte tady jednotlivá ohniska zemětřesení, jak se tady teda podle toho profilu s hloubkou vyskytují. Ten obraz je prakticky stále stejný, každých 50 let byste dostali prakticky totéž a kdybyste šli do malých magnitud, do malé síly zemětřesení, tak byste dostali totéž prakticky každý týden. A tady vidíte, jak nám ten autor toho obrázku rozdělil barevně jednotlivé hloubkové zóny. A tohle byl také velký objev vlastně první poloviny 20. století, že existují hluboká zemětřesení. Mělo se za to, že zemětřesení mohou vznikat jenom v zemské kůře a hle, tady je máme v hloubce přes 600 km. Čili byl to velký problém v geofyzice, ale vyřešil se poměrně elegantně, že ono se vlastně stále jedná o ta mělká zemětřesení, jenom ten tektonický proces vzal tu zemskou kůru a zasunul ji do pláště. Čili toto nejsou plášťová zemětřesení, jsou to zemětřesení v té subdukující desce, nebo my tedy máme za to, že to jsou ona a této zóně, kde se zemětřesení vyskytují v těchto hloubkách a vlastně nám zobrazují tu subdukující desku, tak to se říká Vadaty-Benioffova zóna na počest dvou významných seismologů, kteří vlastně tuhletu věc pozorovali, popsali a podle nich se to tak jmenuje. No a velmi zajímavé právě je to, že v různých místech, na různých těch subdukčních zónách se ten výskyt zemětřesení odehrává zcela jiným způsobem a je potřeba vždycky tedy interpretovat úplně jinak, jak ta subdukce tady probíhá, pokud tedy přijmeme to, že tady skutečně nějaká deska je. Čili tohle je oblast Tongy, což je, teď teda jste možná koukali na mistrovství světa v rugby, tak ačkoliv je to jenom několik ostrůvků, tak mají úctyhodné družstvo, ale hlavně teda mají tam zcela neuvěřitelnou hlubokou seismickou aktivitu. A tady vidíte už tedy ten problém, že vlastně nejsme v nějaké souvislém deskovém tvaru, jako jsme byli tady, i když tady zase máme problém, že tady máme obrovskou mezeru, s tím se musíme taky nějak vyrovnat. Znamená to, že tam ta deska není, anebo že tam ta deska je, ale z nějakých důvodů tam nejsou vhodné podmínky pro uvolnění elastické energie tím zemětřesením. Čili tímhletím vším potom ten, kdo se tím problémem zabývá, tak se musí na to soustředit a hledat nějaké nástroje, jak na toto odpovědět. No, čili tady není vůbec jednoduché odpovědět na to, proč tady mám jedno jako deskové těleso a tady druhé, pak jsou tady různé mezírky mezi těmi jevy. Tady vidíme, že se nám ta deska vlastně obrací úplně do protisměru na Marianách. Tady máme dvě desky, které jdou proti sobě a srážejí se někde v hloubce 400 km, ku podivu docela mírumilovně, člověk by tady očekával nějakou větší aktivitu. A tady je opak tohoto, také v Indonésii, zase jiné geodynamicky fascinující místo, kde mi vlastně z jedné linie vznikají subdukce dvě, každá míří, jedna míří na západ v oblasti moře Molucca a druhá směrem na východ. Čili ta seismická aktivita na konvergentních okrajích v subdukčních zónách je nesmírně pestrá, nesmírně zajímavá a její detailní analýza má velký potenciál pro další pokrok a porozumění v tomu, co se třeba děje v té 700-kilometrové hloubce, protože nikdy nikdo ještě nespozoroval zemětřesení v hloubkách větších. Takže to také musí mít nějaký svůj důvod a ještě se k tomu také dostaneme. No a konečně, abychom byli tedy spravedliví, tak se podíváme na ta transformní rozhraní, což je ta poslední možnost a některé ty lokality jsou velmi zajímavé a mají zásadní společenský význam v některých státech. V Americe, v Kalifornii je to zlom San Andreas, který je dlouhý asi 1000 km a z nějakých důvodů tady potýkání
této litosférické desky a litosférické desky, tedy na které leží Severní Amerika, tak tady se mění charakter toho vzájemného pohybu. Tady je to rozpínání, tady je subdukce, která mi tady tvoří vulkány, jako je Mont St. Helens a další. Budeme ještě se na ní podíváme za chvíli, na tu sopku. Ale tady je to rozhraní najednou podle svislého zlomu. Ten zlom jde do hloubky téměř celé patrně zemské kůry, čili je to obrovský, zjednodušeně obdélník, dlouhý 1000 kilometrů, ta plocha 25 kilometrů do hloubky. Pochopitelně to není jedna plocha, je to složitý systém. A tady vidíte, že na některých místech, zdaleka ne všude, je i pěkně morfologicky vidět. A vidíte tady ta jednotlivá údolí, podle kterých můžete snadno spočítat, jak okolik se to posunulo, za jaké období, a ta rychlost je asi toho pohybu asi 3,5 cm za rok. Ale aby jsme si takovýhle zlom prohlídli, tak nemusíme až do Kalifornie. Pokud jezdíte někdo na dovolenou do Turecka a nebo se chystáte do Istanbulu, tak vězte, že se tady budete nacházet velmi blízko severoanatolského zlomu, což je struktura také svislá, dlouhá přes 1000 km a také prochází celou zemskou kůrou. A zajímavé je, tady to je špatně vidět, ale to jenom tak na okraj, že zemětřesení ničivá, silná ve 20. století tady měla naprosto zvláštní charakter a sice probíhala, jako by to byl jeden takový 100 let dlouhý jev, přerušovaný, kdy ta zemětřesení tady probíhala od toho v těch 20. letech postupně dál a dál, až do toho posledního v roce 1999, které zasahlo už předměstí Istanbulu. A existují tedy práce, které modelují ten proces a argumentují, že ta zemětřesení soustředí tektonické napětí z nějakých strukturních důvodů a důvodu pohybu při těch zemětřeseních vždycky více na západ než na východ, na ten západní okraj té aktivní zóny. Čili ta aktivita po zhruba 20 letech se stále posouvala a samozřejmě můžeme na to namítnout, že když budete házet kostkou, tak vám občas taky vyjde raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, ale ta publikace je velmi pěkná a velmi přesvědčivá z roku 1996 a předcházela bohužel teda o 3 roky tohleto ničivé zemětřesení, při kterém zahynulo 17 000 lidí. Čili ta publikace z toho roku 1996 byla něco, čemu my říkáme ne tedy nějaká jasná předpověď, ale jakési zhodnocení té tektonické situace a historie vývoje výskytu zemětřesení v té oblasti a velmi dobře ukázala na slabý článek a vlastně nasměrovala, myslím, velmi důrazně společnost na to, aby si uvědomila, že to tady zřejmě nepochybně přijde. No a teďko další na řadě by měl být tento segment pod Marmarským mořem, kde k silnému zemětřesení nedošlo už asi 250 let. Ten segment je vzdálený od centra Istanbulu asi 15 kilometrů a je zcela nepochybné, že Istanbul bude silným zemětřesením dřív nebo později zasažen. Teď bychom se tedy mohli bavit o tom, co s tím má společnost dělat, ale to je zase úplně jiné téma, takže já se s tímhle transformním rozhraním nám blízkým rozloučím a připomenu několik procesů, respektive dva, které s deskovou tektonikou nesouvisí a přesto je tady kolem sebe vnímáme. Tento dokonce neustále je to vznik magnetického pole, které má pro nás zásadní význam pro prakticky náš každodenní život, ale s deskovou tektonikou nebo desková tektonika s ním nemá nic společného, čili aby jsme si nemysleli, že desková tektonika je jaksi vše spasitelná. Znovu zdůrazňuju, že ona nám toho vysvětluje hodně, ale je to vždycky ve vazbě na litosféru a na procesy, které s ní nějakým způsobem pracují. No a konečně ten druhý proces mimo deskovou tektoniku je proces, který je velmi, velmi záhadný. Na rozhraní zemského jádra a pláště má se tedy za to, že až v těchto hloubkách 2900 km pod zemským povrchem jsou teplotní anomálie, zvýšená teplota v relativně zónách malého objemu,
která se potom je schopna prokopírovat až na zemský povrch a vytváří tady zóny vyššího tepelného toku, je schopna ta teplota generovat magmata v plášti, která se potom na zemském povrchu ve formě nějaké vulkanické činnosti objevují. A je to tedy něco, co vzniká pod deskami a zase pohyb litosferických desek, to není schopen žádným způsobem ovlivnit. Nicméně nějakým způsobem s tím ty pohybující se desky interagují. A na tom dalším obrázku vidíte na případě horké skvrny Havaj, což je jednak známá turistická destinace z různých důvodů, mimo jiné taky kvůli hezké sopečné činnosti, tak tady je vidět, jak desková tektonika interaguje s tím relativně vůči těm pohybujícím se deskám stabilním zdrojem toho tepla. Ten zdroj toho tepla je někde v hloubce fixován a deska se za ním pohybuje. A je to celkem zřejmé z těch údajů o stáří jednotlivých ostrovů Havajského souostroví, kde ten současný má stáří pochopitelně nulové, nicméně jeho vzdálenější okraj od té horké skvrny už má stáří 700 tisíc let a takhle to pokračuje dál a dál. A kdybychom se potom dostali na mořské dno, tak bychom tady našli celou řadu bývalých Havají. Tady máme ten věk nějakých těch 43 milionů let, který nějakým způsobem zřejmě koresponduje i se vznikem filipínské desky, o kterém jsem tady mluvil před chvílí, kdy došlo ke změně charakteru pohybu pacifického dna. A tohle jsou nejstarší Havaje, které jsou staré asi 75 milionů let a všechny ty starší už jsou zasunuty tady po Aloutské souostroví, čili nemůžeme už o nich získat žádnou evidenci. A těch horkých skvrn je popsáno tuším 45, existuje jejich databáze, čili je to fenomén, který by stál za nějaké terénní exkurze školní. To jsou to například kromě Havaje Kanárské ostrovy, Azory, Kapverdské ostrovy, čili moc hezký místa, Reunion. A je to teda velmi, velmi zajímavý fenomén, který, jak říkám, je velmi obtížně ty jeho příčiny vysvětlitelné, ale rozhodně spadají pod to, co se děje s litosferickými deskami. No potom, čemu jsem říkal, že se chci věnovat dál, jsou věci, které pomohly určité nejistoty vyřešit později, až po těch 60. letech. A jednou z metod, která vlastně začala vzkvétat až v 70. letech, jednak s tím, jak byl stále větší a větší množství pozorování zemětřesení a jednak s tím, jak se rozvíjely výpočetní možnosti, tak je seismická tomografie. Geofyzici okopírovali od medicíny, která ji už předtím využívala jako nedestruktivní možnost vlastně prohlídky orgánů v těle pacienta, aniž by bylo nutno tedy je z něj vyjmout a podívat se do nich. A je založena na tom, že nějakým tělesem, jehož vlastnosti vás zajímají, prochází v tomto případě seismické paprsky z nějakého zemětřesení, a to pod různými úhly, jak to vidíte tady v tom detailu. A vy, když potom ty seismické paprsky jim dáte do cesty seismickou stanici a zaznamenáte tam tu přicházející seismickou vlnu, tak ona, ta, která projde tím tělesem, tak pokud to těleso bude mít jinou rychlost šíření těch seismických vln, tak se to nějakým způsobem na těch záznamech projeví, když těch stanic máte víc. Na některých prostě ta vlna bude dřív, než by tam být měla, na některých bude akorát, na některých bude později, než by tam být měla. A z tohohle z toho vy potom, když těch paprsků máte dost v těch různých úhlech, tak jste schopný tohleto těleso vymapovat, říct, jak je velký, jaký má tvar, jak je hluboko. A výsledkem je to, že se můžete třeba podívat v řezu, tady vidíte zrovna řez přes tu oblast Tongy, kterou jsme tady před chvílí jsme o ní mluvili, tak tady vidíte řez do hloubky až těch 2900 kilometrů a tady vidíte rozdíl oproti nějaké průměrné rychlosti šíření seismických vln. Čili je tady vidět zóny, kde se seismické vlny šíří pomaleji,
než by se tomu dělo v nějakém homogenním prostředí a naopak zóny, kde se šíří rychleji. Čili je tady vidět, jak větší rychlost očekáváme ve studených horninách, čili ta subdukující litosféra, která si drží tu svoji chladnější, nižší teplotu velmi dlouho, tak se tady projeví jako zóna, která má ty rychlosti vyšší. No samozřejmě problém je ten v té škále. Všimněte si, že jsme plus minus 1% jenom té rychlosti, která je nějakých třeba řekněme 8 km za sekundu. A přesto ten autor té práce nám to tady velmi bujaře barevně rozlišil, čili ta metoda té seismické tomografie je velmi, jaksi velmi důležitá, ta osobnost toho, kdo to počítá, interpretuje, a někteří autoři se tady dopouštějí právě toho, že se snaží interpretovat rozdíly toho výpočtu takové, které se skrývají v nějaké chybě, s kterou třeba jsme schopni odečíst z těch záznamů ta data a tak dále. A tady vidíte totéž, co vidíme tady v tom řezu, to je vlastně druhá možnost, kterou nám to ta tomografie zobrazuje. A tady jsme v mapě, ale v hloubce 330 km. Jo? Čili v hloubce 330 km, kdybychom udělali vodorovný řez, tak by tam rozložení těch rychlostí, respektive těch rozdílů větších, menších rychlostí vypadalo takto. A tady vidíme pozici té subdukující desky v té 300 kilometrové hloubce. Jo, čili ta tomografie se zpravidla interpretuje, sice ukazuje nám diference v rychlostech, ale interpretuje se zpravidla do teplot, proto taky ty tomografové to tak nabarvili, aby to navodili. My těm červené barvě říkáme teplá, modré studená, takže tady zatím je ta logika té tomografie. No ale co tady chci ukázat je, jak je pěkné si s tou tomografií pohrát a respektive s těmi obrázky a dávat to dohromady s tím, co o té deskové tektonice víme. Tak třeba všimněte si tohoto řezu, který jde vlastně přes karibskou desku a tady víme, že subdukce jde jednak, respektive takhle, tenhle ten zelený řez, to je tenhle, jo, tenhle profil. Takže on jde jednak přes subdukci desky Kokos pod Střední Ameriku a z druhé strany jde subdukce Atlantiku pod karibský oblouk a tady vidíte, jak krásně se nám to tady v těch rychlostech projevilo. Potom, čili tady vidíte krásně subdukce zase desky Nazca pod Jižní Ameriku, čili tady to hraje velmi pěkně. A co byl zásadní příspěvek tomografie do té debaty, jak hluboko se subdukující desky mohou dostat, tak bylo právě to, že nám to umožnilo zobrazit i to, co nám ta Vadaty-Benioffova zóna nezobrazí. Ta nám zobrazí jenom to, kde jsou zemětřesení. A když už tam zemětřesení nejsou, tak nám ta metoda vlastně nepomáhá. Čili tady vidíte rozdílné chování toho materiálu litosférického, zasunutého třeba v Japonsku, kde se podle nějaké té 700-kilometrové vrstevnice drží a nějakým způsobem se tady ten materiál kumuluje, zatímco v té oblasti Tonga ta bariéra tady tu litosféru za nějaký čas propouští ještě do daleko větší hloubek. Tohle to je rozhraní pláště a jádra v hloubce 2900 km. No a konečně zásadním pomocníkem při zkoumání v podstatě online geologických procesů jsou geodetické satelitní metody mimo jiné. A tady třeba vidíte ten hlavní havajský ostrov, kde vulkán Kilauea byl velmi aktivní před rokem a půl, vloni na jaře. A tohleto je interferogram, který vlastně ti interpretátoři získají, když porovnají dva přelety toho satelitu nad tou aktivní oblastí, tohle je asi 30 km, čili byl to přelet 19. dubna, ta aktivita tam začala na začátku dubna, trvala asi 6 týdnů a byla velmi jaksi vehementní a mezi 1. květnem, čili bylo to asi během 10 dnů, 10 dnů od sebe a ta interpretační metoda umožňuje vlastně určit, jak velké vertikální pohyby nastaly během té doby a je to velmi efektivní metoda při odhadování
přípravy sopečné činnosti vulkánu, protože když magma stoupí vzhůru, tak vlastně ten vulkán se nadechuje, říká se tomu inflation v anglické literatuře, a tady, když víte, kolik ten jeden proužek je, to myslím asi 2,5 cm, tak z toho velmi přesně můžete určit, jak tady v tom cípu toho ostrova se to kde pohybuje. A zajímavé tady bylo, že vlastně to magma vystupovalo vzhůru zde, v těchto místech, ale potom nějakými trasami podpovrchovými cestovalo asi 30 kilometrů mírně z kopce a úplně na tom nejvýchodnějším, v té nejvýchodnější části té Lower East Zone, East Rift Zone, se vylévalo do těch spektakulárních lávových proudů, které potom dosahovaly až do moře. Čili tohle to velmi pomáhá tomu bezprostřednímu pozorování toho vulkánu, které jinak v tomto rozsahu je absolutně z těch terestrických měření vyloučené. No a tohle to je konečně velmi recentní práce našeho nového kolegy v geofyzikálním ústavu Grahama Hilla, který je jedním z těch, kteří začínají využívat ne seismickou tomografii, ale tomografii založenou na pozorování magnetotelurických dat. A jedním z problémů, který jsem tady naznačil, je, že leckdy vám ty vulkány neleží v té pěkné řadě, jak by měly. Tady je subdukce té desky Juan de Fuca pod stát Washington a Oregon. Je tady řada zajímavých vulkánů a ten vulkán Mont St. Helens, vidíte, jak je uskočený o mnoho desítek kilometrů někam, kde by být neměl. On by měl být tady zhruba na té linii. A tady vidíte vlastně zase mapu té oblasti Mont St. Helens a tady hloubkový řez do hloubky zhruba 40 kilometrů, který nám tady mapuje ten přívodní kanál, který teda tady takhle velmi zajímavě živý vulkán Mont St. Helens, který velmi ničivě vybuchl v květnu roku 1980. Takže tolik k tomu, že jak si ty vědy o Zemi se samozřejmě dále rozvíjejí a umožňují zpřesňovat ty deskově tektonické záležitosti. No a už se tedy blížím ke konci, už je taky 7:45, takže asi nejvyšší čas. Co je velký problém, je, jak ta desková tektonika se nastartovala. Problém je to mimo jiné proto, že abychom to mohli nějak seriózně zkoumat, tak potřebujeme mít nějaké horniny, které to zažily. A klíčové, jak jsme viděli, je pro nás otvírání oceánského dna, vznik nové litosféry, jenomže, jak jsem už to tady říkal jednou, nejstarší oceánská litosféra má nějakých 160-180 let, takže tím se moc dozadu nedostaneme. Existují na kontinentech místa, kde jsou horniny staré několik miliard let, čili je tady snaha nějakým způsobem z chemického složení a z toho, co víme, jak tyto horniny, jakými procesy mohly vzniknout, v jakých hloubkách, se nějakým způsobem dobrat toho, jak asi ta desková tektonika rozběhla. No a nejkonzistentnější teorie se opírá o fakt, nebo tedy fakt, o předpoklad, že plášť během posledních asi 3 miliard let vychladl asi o 300 stupňů a zřejmě právě toto jeho chladnutí mělo za následek to, že se litosféra změnila tak výrazně za tu dobu, že zatímco dneska to fungování té deskové tektoniky umožňuje, tak v době před zhruba těmi 3 miliardami let to neumožňovala. Čili jsou tady nějaká tři stádie, jak vidíte na tomhletom obrázku. Já jsem v této záležitosti se nikdy odborně nepohyboval, takže jsem si o tom něco načetl a my teď máme tam několik kolegů, tedy zrovna Grahama Hilla, Christiana Zipla, kteří jako tedy mladí badatelé toho mají načteno daleko víc než já dneska, tak jsme to spolu probírali, ale každopádně oba dva zdůrazňují, že ty představy jsou samozřejmě do značné míry spekulativní, protože těch dat, o které se ty modely opírají, není mnoho. Čili tady vidíte tu představu, že před těmi zhruba 3 miliardami let ta litosféra byla velmi, velmi málo mocná, měla jiné složení
a byly úplně jiného charakteru ty konvekční proudy. Byly to malé ty buňky, malé ty cely a ta celá záležitost byla velmi proměnlivá a nestabilní. A teprve v období od těch 3 miliard do nějakých 2,5 dochází k zásadní změně díky tomu chladnutí zemského pláště. Jednak se nějakým způsobem diferencuje kontinentální a oceánská litosféra. Ta oceánská litosféra se v důsledku obrovských intruzí granitových hornin stlušťuje a dochází k takové té relativně stabilní situaci, které jsme svědky v těch posledních několika stovkách milion let, a také dochází k zásadní změně ve formování té konvekční cely. Čili takhle nějak, takováhle nějak je ta dneska nejkonzistentnější představa z mnoha otazníky, co tu deskovou tektoniku asi nastartovalo, a příčinou je zřejmě to chladnutí litosféry a dva různé koncové stavy. No a krátce ještě k deskové tektonice Českého masívu. Ta ho nějakým způsobem sformovala před zhruba 300 miliony let a my, když se podíváme na geologickou mapu, tak nám hned je jasné, že se nám tady potýkají nějaké zóny, kde jsou poměrně ostrá rozhraní mezi nimi. Jednak tady máme velmi málo zdeformované horniny, kde se nacházejí nádherné zbytky fosílí, je to Barandien mimo jiné. Pak tady máme naopak tuto jednotku saxoturingickou, kde zase víme, že ty horniny musely vznikat ve velkých hloubkách, že se tam vyskytují granáty a tak dále. Tady máme horniny, ty červené, vulkanické, plutonické, které se dneska tvoří právě zrovna někde v Indonésii na těch konvergentních okrajích. Čili vypadalo to tady před těmi 300 lety zhruba tak, jak jsme to viděli na tomto schématu, kdy právě Saxoturingicum z toho severozápadu se tlačilo pod ty ostatní jednotky úplně stejnou subdukcí, jakou dneska pozorujeme na té řadě zajímavých míst, čili musely tady být obrovské vulkány, velmi aktivní, velmi silná zemětřesná činnost, ale pochopitelně jednak ty další geologické procesy a potom eroze nám velmi zkomplikovaly porozumění těchto procesů v té velké historii. Pokud by to někoho zajímalo, tak velmi intenzivně o tom bádá tým Ondry Lexy na Přírodecké fakultě na Ústavu petrologie strukturní geologie a tým Karla Šulmana v České geologické službě, a myslím, že by taky někdy stálo, kdyby vás to zajímalo, tak tyto pány oslovit, když jim neřeknete, že jsem je prozradil. No a teďko teda tady mám ty projevy deskové tektoniky online, který teďko taky nespustím. Tak to je, myslím, všechno, co jsem vám chtěl říct. Já se to tam ještě pokusím najít mezi tím, jestli máte k tomu nějaký dotaz, tak bych se ho pokusil zodpovědět. Děkuji za pozornost. Tak děkujeme za vynikající přednášku a teď je prostor na případné dotazy. Pak bychom to možná přerušili, zkusili to spustit a když tak doplnit a zaznamenat, prostříhat a podobně. Takže teď prosím dotazy. A tady, vzadu, prosím. Tak jenom když se nám ukazoval tu mapu těch teplotních skvrn, byla jedna v Evropě, tak jestli byste mohli říct, kde to je? Tak v Evropě se má za to, že je horká skvrna v oblasti Eifelu v Německu, kde sopečná činnost probíhala před několika desítkami tisíc let. A mimochodem z tohohle úhlu pohledu tady probíhaly také studie toho našeho zajímavého západočeského regionu, ale právě tomografie tam žádný teplejší materiál nenašla. Takže tady v těch západních Čechách, kde se mělo za to, že by to mohla být taky taková malá skvrnka, tak tam zatím to vypadá, že k tomu nejsou žádné důkazy. Čili je to Eifel v Evropě. Já
jestli můžu, tady běžela ta animace, co bylo, dá se to projektovat i do budoucnosti trochu jako, co se stane s kontinenty? Já se obávám, že se to dá projektovat jenom za předpokladu, že to takhle půjde pořád. Tak, jak to je, ale viděli jsme na tom, jak ty havajské relikty uhnuly, nebo víme, jak stará je filipínská deska, čili občas zřejmě dojde k nějakému zásadní změně celého toho systému, ale ten teda nevím o tom, že by si někdo troufnul to takto předpovědět. Jo? Čili dá se spočítat, kdy voda mořská zaleje ten východoafrický rift. Dá se spekulovat o korinském rozpínání Řecka, kde taky pan profesor Zahradník pozoruje tu bohatou seismickou aktivitu seismickými stanicemi vaší fakulty. Ale jenom za předpokladu, že to půjde podobně dál. Můžu se ještě zeptat, jak vlastně vznikla zemská deska, proč vlastně se utvořila Gondwana, nebo... Prosím. No všechno ostatní je celkem koule s mořem, řekněme sociální, a jenom tady se udělala vlastně atmosférická zemská deska, která vystoupila vlastně nahoru, jako docela nesymetricky vůči ostatnímu povrchu. No muselo právě dojít k nějaký diferenciaci té kontinentální litosféry, ta je úplně jiná než ta oceánská. Ta oceánská litosféra má jednak jiný složení, potom má jinou tloušťku, ale prostě tyhle ty problémy té early Earth, ty jsou opravdu hodně, hodně zamlžený, no, takže nevím. Mimochodem teda, já jsem tady zapomněl taky teda, to jsem si přísahal, že to budu říkat, já jsem tady ukázal na pana profesora Zahradníka v souvislosti s mechanismy, ale v souvislosti s early Earth, čili těmi problémy na počátku Země, se zabývala na katedře geofyziky svého času Marie Běhounková, která dneska dělá hlavně planety a ledové měsíce. A potom jsem tady ukazoval tomografické věci a v nich se velmi tedy stále angažuje paní docentka Hanka Číšková z katedry, čili řada těch problémů, o kterých jsem tady mluvil, tak se rozvíjí tady u vás na katedře geofyziky. Prosím. Možná o nich příště za 14 dní bude hovořit kolega profesor Čadek, protože my ještě sestoupíme zpátky do Země, možná do větší hlubin a budeme porovnávat, nebo on slibuje, že bude porovnávat, proč je naše Země podobná a přitom jiná než okolní terestrické planety Venuše a Mars. Takže možná to je pozvánka na příští závěrečnou přednášku za 14 dní. Prosím, souvisí nějak pohyb magnetického pólu s tím driftem těch litosférických desek, anebo to jsou dva nezávislí? Je plej litosféry a druhý je vlastně vzniká severní jižní pól. Ještě obecněji, my jsme tady řešili, když jsme se bavili kosmickým větrem a dopadem částic od slunce, že magnetické pole Země tvoří štít, který zabraňuje tomu, ale vy jste říkal, že se dochází k přepolování. Mohli byste to trošičku vysvětlit více, a to možná souvisí i s touhletou otázkou, jak je to teda s orientací magnetického pole a tím přepolováním, a vy jste říkal jednou za 100 000 let zhruba? No tak nějak, myslím, že to tvrdí naši kolegové geomagnetici. Tak ta desková tektonika a pohyby desek s tím magnetickým polem nesouvisí. To magnetické pole vzniká rotací materiálu ve vnějším zemském jádře, a pokud dojde ke změnám té rotace, tak dojde ke změně směru toho magnetického pole. Čili to je vyvoláno těmi procesy v jádře a desky s tím vůbec, ty to vůbec nejsou jednak schopny ovlivnit a zpětně ani to magnetické pole nijak zásadně neovlivňuje pohyb těch litosférických desek a ty litosférické desky díky tomu pohybu slouží jako vlastně takový důležitý marker toho, co se s tím magnetickým polem dělo v minulosti.
Takže jednou za 100 000 let jakoby na chvilku na. Já myslím, že se nemýlím, ne? Že to je tak zhruba asi 100 000 let a pokud vím, tak trošku přenášíme. Takže podobně jako třeba zrovna zemětřesení u Istanbulu nebo u San Francisca, to už taky mělo být, tak to magnetické pole myslím, že už taky mělo být přepolovaný, ale ono to není z minuty na minutu, trvá to několik tisíc let, čili myslím si, že... Je to tak, že na jisté období teda je to pole výrazně slabší? Ano, určitě z toho jsou jisté obavy, co by se stalo, kdyby nějak výrazně zesláblo, ale pokud vím, tak nikdo z těch lidí, co se touhletou dynamikou zabývají, tak neindikoval žádné pozorování, že by docházelo k nějakému jevu, který by nás měl znepokojit. Tak dá dotazy, tak možná teď ještě kolega nejdřív. Jo, děkuju. Já jsem se mohl zeptat, jestli jsem dobře porozuměl, tak Himalaje jsou důsledek střetů indické a asijské desky. Ten proces stále pokračuje a pokud ano, je nějaký limit, kam ty Himalaje mohou růst? No ten proces, to je taky jedno z takových mystérií. K té srážce došlo asi před 30 miliony let. Ten pohyb Indie směrem k severu byl jedním z nejrychlejších, nebo vůbec myslím nejrychlejším pohybem, který geologové zrekonstruovali. Daleko rychlejší, než jsou ty dnešní, daleko víc než těch dnešních 10 cm za rok. Takže to je první pozoruhodná věc. A když se to pak srazilo, když už celý ten oceán odsubdukoval a došlo k té kolizi, tak to bylo před těma 30 miliony let a ještě dneska. Tou setrvačností se ta Indie vlastně jako zapichuje do té Asie rychlostí asi 2,5 cm za rok. Takže tohle je první věc, kterou člověk těžko chápe. Když máte k dispozici těch nějakých 80 let svého života a teď si uvědomíte, že za 30 milionů let se to nepodařilo zabrzdit, tak je to neskutečné. No a já se domnívám, že podle těch geodetických pozorování velmi subtilně stále narůstají, ale ta eroze je tak rychlá, že to kompenzuje. Jo, tam je tak strašně rychlá eroze kvůli klimatickým podmínkám, velmi drsným, že prostě to, co naroste, tak se zase rozruší a svalí se dolů. Jako prostě ty horniny, tam jsou sesuvy a všechno možné. Čili není tady žádný výrazný nárůst. A to, co je teda dneska vlastně šampionem budoucím, je kolize Austrálie s Novou Guineou, kde ta rychlost konvergence je dneska asi těch 8 cm za rok a tam budou ty Himaláje toho příštího milionu let. To je dneska to největší drámo té počínající kolize. Tam ještě ta voda je vidět, ale už tam není oceánská litosféra, už se to tam taky srazilo, už tam nemá co subdukovat a dochází tam k tomu, k čemu došlo, když Indie přišla k Asii před 30 miliony let. Takže kdo to chce vidět něco pořádného, tak za milion let na Novou Guineu. To se dá, stačí rok. Raketa fotonová, jako klavírně rychle a vrátit se sem za těch... To já vím, že pro vás to není problém. To by se princip teoreticky, prakticky samozřejmě. Tak byste měl dotaz ještě. Já jsem se chtěl zeptat na predikci zemětřesení. V podstatě ukazoval se, že vlastně dochází k neustálému zlepšování a zpřesnění. No. Pohybu těch desek, tak jestli jednou, nebo jestli už dneska nakonec se dá predikovat s nějakou pravděpodobností takovou, aby se dalo teda odsunout obyvatelstvo, třeba to asi ještě ne. Ne, nedá se to a velmi pravděpodobně, nebo dokonce řada významných osobností se domnívá, že to nepůjde nikdy. Já teda nejsem významná osobnost, ale jsem jedním z taky z těch spíš skeptiků. A určitě to nebude brzy a nikdo to neumí, možné to není. Ale když si uvědomíte, že byste to dokázal a že byste předpověděl, že bude pozítří zemětřesení v Mexico City,
nebo v Tokiu, což jsou města, kde k zemětřesením dochází, nebo v San Francisco, nebo v Los Angeles. Tak co byste udělal, že jo? Jak byste zařídil evakuaci, nebo v Istanbulu? Jak byste zařídil evakuaci té 10-15 milionové aglomerace? Kam byste ty lidi přesunul, to je jedna věc. A druhá věc, pak by se všechno vlastně, kdyby se všichni dostali pryč, tak by došlo ke zničení té infrastruktury. Takže musí se na to jít stejně jinak. Maje teda na vědomí ten logistický problém tu zónu opustit. A sice musí se využít znalostí seismologie o zrychlení půdy, které ta daná lokalita je schopná při těch zemětřesení nabrat, toto předat inženýrům a architektům a ti si s tím potom musí konstrukčně poradit. To je jedna věc. Druhá věc, musíte mít územní plánování takové, abyste zase respektoval doporučení seismologů v tom, abyste se vyhnul nějakým sypkým zónám nebo zavezeným bažinám, jako je třeba zrovna část Mexico City. Tam totiž dochází k tomu, že se vám tam seismické vlny jsou v tom materiálu, který má daleko menší rychlost šíření seismických vln, dramaticky menší, ne o ty procenta, ale třeba trojnásobně, čtyřnásobně, tak ty seismické vlny tam zůstanou uvězněny a odráží se mezi tím spodním rozhraním, které rychlé z podložní vrstvy a zemským povrchem vzájemně interferují a zesilují ten účinek a prodlužují čas, kdy se tam ta země chvěje. Čili vy se musíte tomuhle vyhnout, anebo to tam postavit tak, aby to i tuhle tu dramatickou chvíli přežilo. Takže to je druhá možnost, kterou seismologie dává společnosti. A třetí jsou systémy včasného varování, kde vy vycházíte z takového toho cimrmanovského experimentu, jak je světlo rychlejší než zvuk. A tady vy zase využijete toho, že rychlost šíření elektromagnetických vln je větší než rychlost šíření seismických vln. Máte seismické stanice dneska všude, čili máte je blízko jakéhokoliv zdroje, jakéhokoliv zemětřesení. A když tou seismickou stanicí projde ta první seismická vlna a ta aglomerace, jako je třeba Tokio, od těch zemětřesení, které chodí na tom konvergentním okraji, je vzdálená 200 kilometrů, tak vy máte náskok zhruba těch 200 kilometrů v té diferenci těch rychlostí. Zatímco seismické vlně to bude trvat 200/5, čili to je 40, je to tak. Tak jí to bude trvat 40 sekund, tak ta seismická stanice, která to vyhodnotí během řekněme vteřiny a podá signál na pevninu, že došlo k ničivému zemětřesení, tak tam začne fungovat automatický systém, který jednak varuje všechny občany SMS-kou. Ty obdrží SMS-ku, že za tolik a tolik sekund se tam bude dít to a to. To už funguje, mimochodem, v Kalifornii. A druhá věc je, že to zpomalí šinkanzeny, zastaví to výtahy ve vysokopodlažních domech v mezipatře a spustí to různé sirény, zastaví to rozvody plynu a elektřiny, což je vždycky zdroj poškození této infrastruktury, zdroj obrovských sekundárních škod požáru. Čili tyhle tři věci, které seismologie vyvinula v době, kdy už začala být skeptická od 70. let k předpovědi, tak ta společnost, myslím, velmi efektivně využívá, ale musí na to samozřejmě mít peníze a musí mít chuť být přesvědčená, že to funguje. Já nevím, jestli jsem ještě na něco nezapomněl důležitýho. No tak třeba před zemětřesením na Haiti v roce 2010, při kterém zahynulo neuvěřitelných asi 230 tisíc lidí v té mizerné infrastruktuře na Haiti, tak tam z geodetických pozorování bylo zřejmé, že ten zlom, který prochází hned kousek od toho hlavního města, se nepohybuje, neprokluzuje a taky se vědělo, kdy na něm bylo poslední zemětřesení silné. Takže z té doby, za jak dlouho se to nám nepohybuje, tak oni spočítali, byl to tým geofyziků z Texaské univerzity v Austinu, spočítali, kdyby teď k tomu zemětřesení došlo, takže bude mít sílu 7,2.
Až dokonce se s tím dostali až na nějakou vládní úroveň, upozorňovali na to, že ta situace je kritická, že to samozřejmě může trvat ještě rok nebo tři, ale že to bude velmi brzy a že teda je znepokojivý to, jak je to uzamčené. A skutečně teda asi ty věci opublikovali někdy 2006 a 2010 došlo k tomu, co oni předvídali. To zemětřesení bylo trochu slabší ještě, čili zůstala tam ještě nějaké zbytkové napětí. Mělo magnitudu 7, což není mimochodem až tak moc. Je to 1000x méně, než bylo v tom Japonsku. 1000x méně energie. A nepochybně, kdyby takovéhle zemětřesení bylo v Kalifornii, tak by ty škody byly nesrovnatelně menší, o život by přišlo pár set lidí a tady to byla takováhle katastrofa. A ta pozorování geodetická nebo i pozorování geologů třeba před zemětřesením v Sichuanu v roce 2008, při kterém zahynulo 70 tisíc lidí, tak zase upozornila na to, že nad tou aglomerací tam na kraji toho té pánve je vlastně nejstrmější relief vůbec prakticky na planetě, kde do 5000 metrů vysoko se dostanete během několika kilometrů a je to celé tak zmačkané těmi geologickými procesy, že ty horniny jsou rozdrobené a jsou tam časté sesuvy. A to zemětřesení takový sesuv trigovalo a ten vlastně to město z části teda úplně zdevastoval bez ohledu na to, jestli ty budovy byly dobře postavené nebo ne. Čili na tyhle ty problémy na některých lokalitách, na Istanbul upozorňuje ta studie Steinova, že je tam veliké riziko a je to podnět pro místní správu, samosprávu, aby dělala, co může, protože prostě musíte aspoň školy přestavět. Jo? Tam zahynulo spousta dětí na tom Haiti. Jo? Čili tohle je potřeba, aby fungovalo, aby fungovaly nějaké budovy hasičů, které pak jsou schopny zasahovat. A to se dá poměrně změnit rychle, během několika let, pokud ta společnost má vůli. A od té geovědní komunity stále víc a víc těchto podnětů dostává. Já bych možná uzavřel teď tu část diskuze. Ještě jednou poděkujeme panu doktorovi za